naší vánoční besedě. Jsem ráda, že jsme se zase sešli v takovém velkém počtu hojném. Dnešní večer bude bude zajímavý, jako každý rok samozřejmě. Ale letošní rok bude obzvláštěný tím, že budeme mít bohužel derniéru našich úžasných tří králů, kteří téměř 20 let to se mnou táhli a dělali nádherný tři krále. Takže pro všechny, pro celý jejich fanklub, prosím vás, se to hezky dneska užijte, protože příští rok bude zase jiná vánoční